To nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další dvouminutovky, tentokrát s nejlepšíma deskovýma hrama. Dostihy a sázky pamatujou i ty starší. Byla to asi první slavná deskovka, která se k nám dostala po pádu totality a možná už při ní. Hráči si kupují koně na herních polích, když mají celou stáji v jedné barvě, můžou vybírat ještě víc peněz za navštívení jejich stáje od spoluhráčů. Nejoblíbenější jsou koně Narcis a Napoli, nebo trenéři, kteří dokáží taky slušně vydělávat. Na podobném principu fungují i monopoly. Místo koní a trenérů si hráči za rozdané nebo vydělané peníze kupují čtvrti a pak i celá města. Tahle hra se dočkala dokonce i svého oficiálního mistrovství. Ubongo. Tahle hra má zavést až do Afriky, kde jsou ukryty diamanty nedozírné ceny. Jen šamani místního kmene vědí, jak se k ním dostat. Podaří-li se vám vyřešit hlavolamy v časovém limitu, cesta k pokladům se otevře. Osadníci z Katanu. Hra je posazena do prostředí opuštěného ostrova a jednotliví hráči představují osadníky, kteří se jej snaží obydlet a postavit největší vesnici. Možností vyhrát je však několik a to tvoří mnoho příležitostí pro výběr strategie. Navíc můžou hráči mezi sebou obchodovat, což je možnost, jak omezit toho nejsilnějšího nebo pomoct tomu nejslabšímu. Aktivity jsou legend, počkejte si, dární. Zaměřují se na úkoly, ve kterých máte určitou věc popsat slovně, předvést nebo nakreslit. A to všechno pro vaše parťáky, kteří na rozdíl od všech ostatních pochopitelně nevědí, o co jde. V novější zlaté edici si navíc objevili i přísloví a taky úkoly, který hádají úplně všichni. Až poté, co si aktivity zahrajete, zjistíte, jak moc je těžký předvádět třeba papiňák nebo rychlovarnou konvici. Tak přejeme super hrací mejdany a těšíme se příště u toho nej ve dvou minutách.